Tak dobré ráno. Doufám, že se vás stihl všechny pozdravit. Jo, tak jste takový malý sboreček, tak to není problém, jo, obejít všechny. No a jsem rád, že jsem tady mezi vámi. Připadá mě, že jste taky všichni v novým. No. Takový, něco se tady hnulo, asi jinak. A já si myslím, že to je správně. Jo. Dokonce i pes, který vypadá hruzu strašně u dveří, byl takový hodný a přivítal mě. Jako jo, takže jo. I když jsem se na první pohled bál, jestli třeba mě nenapadne skrz to pletivo, no. Takže bylo to hezký přivítání i dneska po ránu. Ještě vítám ty poslední příchozí. Ahoj, dobré ráno. A tak dneska přináším teda slovo, dneska stejné slovo jsem přinášel do Liberce před měsícem a já věřím tomu, že to stejné slovo je potřeba přinést i do naší církve i na jiné stanice, jo, protože někdy tak si říkám ne, tohle ne a pak připravu slovo jiný, ale tentokrát si říkám, že to je správný prostě přinést stejné slovo, že z vás byl někdo v Liberce, asi ne, tak to neuslyší po druhý, tak to je fajn. Takže na úvod bych chtěl se pomodlit, jestli vás můžu poprosit, jestli můžete povstat a děkuji ti, můj Pane, za dnešní den a děkuji ti za tvoji přítomnost tady a děkuji, že jsi uprostřed svého lidu, že máme důvěru v to, že jsi mezi námi, že nás slyšíš, že znáš naše srdce, že znáš naše motivy. A Pane, že ti můžeme svěřit všechny naše trápení, a nejenom trápení, ale i radosti, že se s tebou můžeme sdílet i v dobách těžkých, ale i v dobách radostných. Děkuji ti za to, že jsi náš osobní Bůh, že každý z nás máme volný přístup k tobě, že nepotřebujeme žádný prostředníky, že můžeme přímo k tobě mluvit. Ať je to tady uprostřed církve, tak ať je to doma i ve svém soukromí. A děkuji ti za to, že, Pane, tady v tomto malém městě je církev. Děkuji ti za to, že tady můžeš působit skrze svůj lid. A jsem za to vděčný, že i mám tu možnost přijít mezi kousek toho lidu tady mezi vás dnešní den a já jsem za to vděčný, Pane, že můžu i tady kousek přidat svý služby. Amen. Můžete se posadit. Na úvod budeme zpívat píseň z křesťanských kancionálů, píseň číslo, tuším 452. Tak, píseň číslo 452 z křesťanských kancionálů. V písních můžeme dál pokračovat, pokud tady jsem viděl skupinku, je to tak, platí. Budete zpívat, takže můžeme dál chválit Boha a můžeme se s tím stišit nebo modlit se i v písních. Raduju se ze tvé moci, já sám netvým vítězstvím.
jsem chuť zpívat dál, ale teď je doba na slovo. Ale klidně bych pokračoval v tom zpěvu dál. Ještě tak 20-30 minut určitě, bych chválil Boha. Ale je čas i na slovo a já si myslím, že to je správný. I všechno má svůj i nějaký řád a je potřeba se soustředit i na věci jinak. A slovo je důležitý. A já to tak, mě slovo posiluje, dává mi radost, dává mi vhled do věcí a já jsem rád, že mám písmo, že v něm můžu listovat. A já bych chtěl dnes vám předat něco z toho kousek. Na začátek budu číst ze Starého zákona, z 2. královské, od 23. kapitola, od 1. verše nejprve. Takže 2. královská 23, a to už tady máte asi. Tak. Král Jošiáš obeslal všechny starší z Judy a z Jeruzaléma, aby se k němu shromáždili. Potom vystoupil král do Hospodinova domu a s ním všichni jučtí muži a všichni obyvatelé Jeruzaléma, i kněží, i proroci, veškerý lid, malí i velicí. I přečítal jim všechna slova knihy smlouvy, nalezené v Hospodinově domě. Poté se král postavil na své stanoviště a uzavřel před Hospodinem smlouvu, že budou následovat Hospodina a zachovat jeho příkazy, svědectví a nařízení z celého srdce a z celé duše a plnit slova této smlouvy, jak jsou napsána v této knize. Všechen lid se za smlouvu postavil. Na to král přikázal veleknězi Chilkiášovi a jeho kněžským zástupcům i strážcům Prahu, aby vynesli z Hospodinova chrámu všechny předměty zhotovené pro Bála, Ašéru a veškerý nebeský zástup. Venku za Jeruzalémem na polích kidronských je spálili a prach z nich odnesli do Bételu. Zakázal činnost žrecům, které dosadili judští králové a kteří pálili kadidlo na posvátných návrších judských měst a v okolí Jeruzaléma, i těm, kteří pálili kadidlo Bálovi, slunci, měsíci, souhvězdím a veškerému nebeskému zástupu. Dal vynést z Hospodinova domu posvátný kůl ven za Jeruzalém do Kidronského úvalu. V Kidronské úvalu je spálili, rozrtil na prach a prach z něho rozházel po hrobech prostého lidu. Zbořil domečky zasvěcenců bohyně lásky, které byly v prostoru Hospodinova domu, v nich ženy tkaly stany pro Ašéru. A pokud budu pokračovat čtení od 24. verše. Jošiáš také vymítil vyvolávače duchů zemřelých, jasnovidce, domácí bůžky, hnusné modly i všelijaké ohyzné bůžky, které bylo možné vidět v zemi judské a v Jeruzalémě. Tak se naplnila slova zákona napsaná v knize, kterou nalezl kněz Chilkiáš v Hospodinově domě. Nebyl mu podoben žádný král před ním, který by se obrátil k Hospodinu celým svým srdcem a celou svou duší a celou svou silou a činil vše podle zákona Mojžíšova. Ani po něm nepovstal žádný jemu podobný. Tolik ze Starého zákona a budu číst ještě z Nového zákona ze Skutků z 19. kapitoly od 18. verše. Takže Skutky 19. kapitola 18 až 20. Přicházeli i mnozí z těch, kteří uvěřili a především mi vyznávali, že také oni dříve používali zaklínání. Nemálo pak těch, kteří se zabývali magií, přinesli své knihy a především je spálili. Jejich cena se odhadovala na 50 000 stříbrných. A tak moci Páně rostlo a rozmáhalo se jeho slovo. Tak, to by bylo z písma. Četli jsme v tom starozákonním textu o tom, že král Jošiáš, který byl 17. v pořadí z judských králů, kdy byl zachycen část jeho života, ale on nastoupil na trůn jako chlapec, který mu bylo 8 let. A v písmu nacházíme v textech 2. Paralipomenon v 34. kapitole ještě další podrobnosti k jeho vládnutí. On je psáno, že ve svých 16 letech se začal dotazovat Hospodina. V pouhých 16 letech. A poté začala v jeho 20 letech začal s obnovou Judska. Taky se tomuto králi, který byl velmi významný, se mu říkalo jako král reformátor. On začal už ve svých 20 letech dělat docela dost drsný změny. On například začal kácet kůly, jak jsme četli, to bylo i později, ale v začátku prostě likvidoval oltáře Bála a
A tak prostě vstoupil do některých věcí, které věřím tomu, že Bůh ho už v té chvíli vedl. A poté vlastně ten text je spíš z jeho pozdější doby vládnutí. Ve svých 36 letech, tak je začal poměrně mladý král, se rozhodl, že obnoví a opraví dům Hospodinův. Protože on byl spustlý, poškozený a bylo tam různý harampádí, různý modly a on prostě cítil takovou potřebu obnovit chrám. A přitom právě, tak jak jsme četli, byla nalezena kniha zákona. Kniha zákona pravděpodobně se jednalo o 5. knihu Možíšovu, domnívají se historici, není jistý všechno, co se nalezlo, to my nevíme, protože ten příběh, abyste ještě byli v obraze, se odehrál 600 let před Kristem, takže to je poměrně dost dávno, takže ty prameny jsou jenom částečný. Ale nalezení knihy zákona odstartovalo ještě daleko větší rozsáhlé reformy. Jošiáš se do toho pustil úplně na plný pecky. Tam, jak čteme, že on vnímal, že prostě že je něco špatně, že národ je celý ponořen v modlářství. A tak se pustil do všeho. A je psáno, že Jošiáš se plně obrátil k Hospodinu a uzavřel s ním smlouvu. A i jeho lid. A dokonce obnovil slavnost hodu beránka. Jestli nevíte, co je slavnost hodu beránka, tak si to přečtěte. To je historický. Vlastně on se přiznával k věcem a on obnovoval, aby připomínal lidu staré smlouvy. Takže obnovil i tuto slavnost. Avšak přes všechno opatření a změny, který on dělal, který zasáhly dokonce i severní Izrael. On vlastně tím celkem dost velkou část, nejenom ten Jeruzalém a okolí, ale i celý severní Izrael zasáhl těma reformama. I přesto se mu nepodařilo proměnit lidská srdce. Protože víme z textu potom z knihy proroka Jeremiáše, který byl částečný vlastně, on zažil částečně vládu krále Jošiáše, tak z textu známe, že i přesto modlářství fungovalo dál, povrchnost a Jeremiáš sám proti tomu bojoval, to víte, co jste četli proroka Jeremiáše, tak jak to pak dopadlo. Nakonec v roce 587, 22 let po smrti krále Jošiáše, vlastně národ se dostává do područí Babylona. Jeruzalém jsou rozbouřeny hradby a vlastně izraelský národ je v područí jiného národa. To je, co týče historie, abyste pochopili tu souvislost s tím textem. A já se znova vracím k textu. Tam je psáno, že Jošiáš se plně obrátil k Hospodinu. Co znamená se plně obrátit? To slovo ve starém zákonu mělo trošku jiný význam než v dnešní době, ale velice to spolu souvisí. Ve starém zákonu většinou obrácení znamenalo obrácení se od zla, od své vole. Byl to obrat a návrat k Bohu, k jedinému Bohu u Izraelců. A je to i změna smýšlení, změna konání postojů, celková změna života. A to je starý zákon. V novozákonní části to vnímáme jinak u křesťanů a jinak u nevěřících, takzvaných pohanů. Já to nerad používám, on to zní divně, ale je to tak, prostě lidé, kteří nevěří v Boha, jsou nazývány v Bibli pohané. A u křesťanů to znamená obrácení už těch, kteří už věří. To znamená, že to jsou křesťané, kteří zhřešili a navrací se skrze pokání a vyznání svých přestoupení, vyznání hříchů, se navrací ke Kristu. To je obrácení taky. A obrácení u nevěřících znamená, že to je takový rozhodný postoj, kdy nevěřící člověk skrze přijetí Ježíše Krista a skrze odpuštění ho to vede k plnému vydání a odvrácení se od starého života. A je to tak, člověk, který se obrátí, který nikdy neznal Boha, se stává novým stvořením v Ježíši Kristu. Má úplně jinou identitu, je to jiný člověk. A to je obrácení. Protože mezi náma, křesťanama, když řekne obrácení, každý zhruba ví, tak to vlastně nakonec vnímáme všichni takhle. Vnímáme, jak to je, známe případy lidí, kteří se obrátili. Takže víme, o čem je řeč. A v církvi se často setkávám s takýma různýma pochybnostmi kolem obrácení. Někteří jsem zaslechl za ty roky, říká, no já vlastně nevím, jestli jsem obrácený. Říkají někteří křesťané. Pak zase se setkám s hodnocením. Ten určitě není obrácený.
řekne nějaký křesťan o tom druhým. A nebo nevím, jestli je obrácený, anebo tak jako jsou pochybnosti a vlastně jaký jsou znaky obrácení. A tak na počátku obrácení vždy stojí rozhodnutí člověka, že chce udělat změnu. Je to vyznání, že každý křesťan vlastně má svůj příběh, proč tuto změnu udělal. Proč se rozhodl nastoupit nový život, proč vlastně přijal Krista. Máme různou startovací čáru. Já mluvím o těch, kteří se nenarodili do církve, protože jsem zrovna teď v pátek mluvil s člověkem a říkal, no prosím tě, co tě přesvědčilo, že jsi uvěřil, mě říkal. No já jsem se dorodil do rodiny kazatelský, vždycky jsem tam byl a vždycky jsem věřil. A tak mě to přijde takový divný, jak je možný, že ty jsi v dospělosti uvěřil. Tak jsme se o tom takhle bavili v pátek, tak mě přišlo takový úsměvný, že takový křesťan hotovej od malička, jo, tak mě to přišlo takový zvláštní. Ale i to se děje a díky Bohu za ty, kteří vyrůstali v rodinách křesťanských, že mohli prožít asi jiný život, ne tak rozháraný, jako jsem měl já. A na začátku víry stojí vždycky vyznání. A já jsem si vybral z Římanů z 10. kapitoly, asi znáte vyznání, asi každý z vás, kdo jste křesťan, kde čteme, že vyznášeli svými ústy Ježíše jako pána a uvěříšli ve svém srdci, že ho Bůh zkřísil z mrtvých, budeš spasen, tedy zachráněn pro věčnost. A srdcem, to jest nitrem, věříme ke spravedlnosti a ústy vyznáváme ke spasení. Myslím si, že každý křesťan tohleto čet a ví, o čem je řeč. Zvláštní na tom je to, jak je možné, že někteří křesťané, i přesto, že upřímně se takto modlili, upřímně vyznali svoji víru a nejenom svým životem svoji víru popírají. A nebo nakonec i zříkají se Krista. Jak je to možné? V čem je problém? A pak je taky skupina lidí, kteří navštěvují církev po dlouhá léta. Ale nikdy se nerozhodli pro ten krok patřit Kristu. Vnitřně souhlasí s písmem, souhlasí s těmi všemi věcmi, s křesťanským jako pohledem na svět, na život, ale přesto nedochází k rozhodnutí. Jak je to možné, když poznali rozumem, ale nitrem neudělali to rozhodnutí, že chtějí patřit Bohu. Já jsem o tom přemýšlel a přišel jsem, že vlastně jako jednu z hlavních překážek plného nebo samotného obrácení je kompromis. Kompromis je takový zvláštní slovo, všichni kompromis vnímáme jako plus většinou, protože kompromis je například, když se dva vezmou a jsou manželé, tak musí tvořit kompromisy, protože bez kompromisů by se asi těžko někam dostali. Když bude pořád jeden něco prosazovat, tak ten druhý těžko vydrží. A tak vlastně my žijeme v kompromisech. Kdo třeba podnikáte nebo pracujete v nějakých, kde musíte, jako obchodníci třeba, tak víte sami, že pokud obchod není založen na kompromisu, tak většinou špatně dopadne, protože obě dvě strany musí najít takový společný dohodnutí. Musí se dohodnout na tom, musí zvážit, jestli ta rovnováha, každý kousek ubere a nakonec udělají obchodní nějakou smlouvu. A tak jakoby kompromis je dobrý, ale kompromis znamená dělat ústupky. Někdy to je dobře, ale někdy to je velmi špatně. V případě, to, co mám na mysli, je třeba kompromis s tím, že slevu ze svých zásad. Že začnu slevovat z boží zásad. Začnu si to prostě obyčejně, použiju slovo okecávat. Je to tak prostě. Začnu si to tak prostě omlouvat, že to vlastně tak není a teď vlastně o nic nejde a začnu slevovat. To je ten kompromis. Teď o nic nejde, ty druhý jsou na tom ještě hůř možná než já. A tak můžu najít spoustu věcí, jak vlastně si ten svůj kompromis obhájím. A je potřeba říct, že s Bohem není možné smlouvat. Bůh nám dal písmo, dal nám zákon, dal nám nějaké věci do srdce, dal nám svědomí. A Bůh je svatý. A to si musíme uvědomit, že Bůh je svatý a není nějaký obchodník, není nějaký takový partner, s kterým si můžeme dohodnout nějak, jak to teda bude v mém případě. Bůh stanovil jednoznačně, jak to má být a promluvám do srdce. A k hříchu, jako takovému máže k přistoupení vůči Bohu, musíme být nekompromisní. Nelze dělat kompromisy. Proto mluvím o tom kompromisu. A právě ty kompromisy vstupují do života lidí a dochází, že člověk ztrácí jako křesťan, ztrácí slanost, uhýbá, ubírá a tak dále a až spadne někam a aniž by si to uvědomil. Někdo to dělá svévolně a někdo prostě nevědomky.
jak uhýbá, tak se dostává do různých problémů. A když se rozhodne pro Krista, tak potom je důležitý rozhodnout se a začít zavírat všechny vstupní brány hříchu. To znamená, že musíme zavřít nejenom ty hlavní brány. Každý z nás většinou známe, že ty hlavní brány, na to si dáme pozor. Každý zavře tu hlavní bránu. Ví, že takové ty zásadní věci, že musí dodržovat. Ale pak takový ty menší branky, postranní brány, občas tak jako nejsou plně zavřený, anebo jsou otevřený. A právě kompromis, třeba takový ten malý zadní vchod nechat pootevřený. To je velice riskantní. A když jsem uvažoval právě na uzavření brán, tak se mě připomněl jeden historický příběh města, který určitě znáte. Je to město Konstantinopol, to je starověké město, dnešní Istanbul, jinak, jestli znáte. Je to obrovské město v té době, při založení kolem roku 330, císař Konstantin ho založil a to město se postupně vyvíjelo, mělo strategickou povahu jako i dnes, je částečně otevřený moři, je to taková úžina z pevniny a postupně tím, že všichni usilovali to město dobít, tak po mnoho staletí se postupně vytvořilo z města jedna velká pevnost. Dvojitý obrovské hradby, pár hlavních vchodů, které byly perfektně střežený a v té době tou technikou nebylo možné toto město dobít. A pak nastala taková situace, kdy oni potřebovali, protože to město nemohlo být jenom s hlavními bránami, ale měli i vedlejší brány a branky. A právě z historických pramenů je známo, že když v tom 15. století právě Osmané oblíhali město a oni měli velký problém, jenomže se zjistilo, že obyvatelé města udělali jednu chybu, kdy si zazděný vchod, málo významný, ho probůrali pro nějaký účely, který oni potřebovali a zapomněli na něj. A prostě byl málo střežený. On tam možná nějaká stráž byla, ale nakonec to město bylo dobyto skrze malý vchod. A Osmané se dostali právě tímhletím vchodem dovnitř a město opanovali. Přičemž jako pro vaši představu ve městě žilo asi 5000 lidí a přesila byla asi 70 000 Osmanů, kteří obléhali toto město. A do dneška toto město se jmenuje Istanbul a je turecký. Takže tak to může dopadnout. Takže obraz člověka jako města se mně velice líbí a ten příklad si myslím, že hovoří úplně za vše. Právě to město padlo, velký nedobytný město padlo právě skrze malou branku. A je potřeba právě si říct v životě, na čem vlastně lpím, na čem mi záleží, čemu se otvírám, co míchám do svého života, vlastně čemu dávám prostor. A tak jsem si jako, vlastně dochází často právě u nás křesťanů míchání křesťanské víry s pohanstvím. To jsem si všiml, právě i proto jsem mluvil i trošku o tom pohanství i v těch vybraných textech. Jako příklad třeba, není možný milovat Boha a peníze nebo majetek. Jednoduché slovo, všichni to znáte. Není možné se dotazovat Boha a zároveň číst horoskopy nebo si nechat vykládat karty. To je úplně obyčejný okultismus. Někdo si myslí, já můžu, proč ne, když o nic nejde. Že? Není možný se dopoledne modlit k Bohu a odpoledne za uzdravení třeba a odpoledne navštívit třeba lidového léčitele. To je prostě absurdní, to není možný. To jsou dvě věci, které jdou proti sobě. A tak když se podívám do Nového zákona, abych teda nemluvil jenom o Starém zákonu, protože zatím jsme se bavili o té historii starý a známe několik takových příkladů obrácení. Já jsem si vybral jenom tři příklady. Připomenul bych ze Skutků z 9. kapitoly obrácení apoštola Pavla, dříve Saula. Neuvěřitelný způsob, on Boha nehledal, ale byl velmi, velmi horlivý a horlivě pronásledoval následníky Ježíše Krista a myslel si, že dělá dobrou věc pro Boha. On byl opravdu hluboce přesvědčen, protože apoštol Pavel, Saul, byl farizej, byl znalý písma a věřil Boha. Tak v čem je problém? Akorát svoji horlivost nepodal Bohu, neobrátil se a Bůh sám ho zastavil. Měl obrovský štěstí, protože by možná napáchal daleko víc škody, ale Bůh si ho vyvolil právě pro ty jeho vlastnosti, pro tu tvrdost, takovou houževnatost a spravedlnost. I přesto, že to zní strašně, ale on spravedlivě a houževnatě likvidoval křesťany. Jo. Takže pak vlastně to jeho snažení se obrátilo úplně na druhou stranu, protože on pak, znáte, když napsal spoustu knih Nového zákona a
apoštol Pavel je pro mě velká osobnost Nového zákona. A stal se křesťanem a pak i trpěl pro Krista. Pak jsem si vybral takový příběh, o kterým není moc známo. Je to zase z Lukáše z 8. kapitoly, od 2. verše, a tam je taková zmínka o Marii Magdalské, o ženě. Ta žena se obrátila, začala následovat Krista poté, co bylo z ní vymítání zlý síly. Ona sloužila zřejmě buď okultismem, nebo asi zřejmě pravděpodobně ta Marie Magdalská byla nevěstka, otevřela se vlastně temným silám a Ježíš ji osvobodil a pak ho následovala. To znamená, že byla osvobozena a pak následovala Krista. A tady v tomhle případě si myslím, že i dnes je potřeba služby lidem, kteří si cítí špatně a nevidí si rady. Je potřeba i modlitby, půst. Je potřeba, aby jsme vnímali lidi, kteří jsou i zatížený něčím, že potřebují osvobození. A to může udělat jedině Ježíš, skrze nás, skrze slovo, skrze službu. A myslím si, že je potřeba ta služba v církvi pro osvobození. Je kolem nás hodně lidí, drogově závislých, kteří jsou vlastně pod silama temnoty. No. A takový třetí příklad, který jsem si vybral, je zase takový úsměvný, Zacheus. To znají všichni určitě, co prošli nedělkama, protože to je oblíbený příběh s dětma, co se probírá. Mě Zacheus byl vrchní celník a velký boháč. A on po svém obrácení udělal jednu věc. Polovinu svého majetku rozdal a ty, co okradl, tak jim to mnohonásobně nahradil. Tady je jednoznačný, že on zavřel bránu mamonu. On prostě v té chvíli dal najevo, že ten majetek už pro ně není tak důležitý, že pro ně je důležitý, že potkal Krista. Když opomenu toho, že ho chtěl vidět a Ježíš šel do jeho domu, krásný příběh, ale tady je jednoznačně vidět, že on zavřel ty brány, které ho svazovaly, což byl možná ten majetek. A když se ještě vrátím teďka k tomu začátku, k tomu novozákonnímu textu, který jsem četl na začátku, to byl krátký text, který se týkal lidí, kteří nějakým způsobem provozovali magii a pak se rozhodli, že s tím skoncují. Potkali se s Božím slovem a obrátili se. A v té chvíli oni reagovali tím, že sebrali svoje knihy a začali je pálit za spoustu peněz. A já to považuji taky za takový zavření brány okultismu. A oni chtěli dát najevo, že už nechtějí dál sloužit temnotám v tom momentě. Že jo? A dnes, když někdo řekne, že někdo pálí knihy, tak vám každému naskočí okamžitě tmářství, jo? Doba temná v českých zemích nebo nástup fašismu v Německu, kdy se taky pálily knihy. Ale to bylo úplně něco jiného. To je tady lidé dobrovolně se rozhodli, že s tím skoncují, že už nechtějí mít napojení na tu zlou stranu. Takže to považuji za právě zavírání té oblasti okultismu. A pokud neuzavřeme všechny vstupní brány, nikdy nemůžeme být svobodní v Kristu plně. Nemůžeme prožívat plnost v Duchu svatém. Nikdy, pokud necháme některé věci jakoby uložit a otevřít brány. Je jasný, že každý z nás bojuje odlišný boj, že každý z nás jsme začínali jinak. Někdo si okultismus ani o něm neví a jiný zase tím nějakým způsobem zkoušel, a to nemusí být jenom okultismus. Každý z nás máme jiný problém, ale všichni, co máme společného, že na to nejsme sami. S námi je Bůh a avšak bez znovuzrození, kdy se vydáváme Bohu, to nemůžeme zvládnout, protože proto, abychom mohli bojovat se zlem ve svém životě, musíme se znovu zrodit. Je potřeba znovuzrození, aby Duch Svatý nás naplnil, abychom v té chvíli se stáváme božími dětmi, vlastně naše nitro dostává do souladu s duchem a s jeho zákonem, pokud se naladíme na Boha, pokud se necháváme jim naplňovat. A Bůh je k nám pomoci. Věřím tomu, že každému z nás do srdce řekne, kde máme problém. Pokud se budeme doptávat, pokud budeme chtít dělat to, co chce Bůh. Teď nakonec Jošiáš se taky doptával Boha a Bůh ho nějak vedl, jak to on vnímal. A
takhle v nás Bůh přirozeně působí. Není to žádná křeč, nemusíme se strápením vzít knížky a začít je pálit, jenom protože někdo mi řekl, že to mám udělat, tak to strápením udělám. Naopak řeknu, ne, já už nechci, prostě to zaseknu a hotovo. A pokud se otevřeme Bohu, tak vlastně jsme použitelní pro jeho dílo. To si musíme uvědomit. To nejde jenom o náš život, ale proto, abychom byli použitelní pro Boha dál. A když ještě připomenu krále Jošiáše, on nejenom, že bořil, protože on to vypadá jako, že prostě to byl takový fanatik, který všechno smetl, jo, ale on i budoval. On chtěl zbudovat boží chrám. To mně přijde jako takový symbolický, protože dnes jsme božím chrámem my sami. A to znamená, že chtějme ve svých srdcích bořit právě ty cizí svatyně, ty cizí božstva, když to takhle nazvu. Zní to strašně, ale je to tak. A chtějme budovat nový chrám pro to, aby v nás mohl přibývat Bůh, abychom byli opravdu znovu zrození, abychom prožívali tu radost v Kristu. A já jsem si představil jako člověka jako číši, protože i o nádobách je v písmu psáno. A když si představíme sklenici, která je znečištěná, která je třeba plná hlíny, jak do ní nalijeme nějaký nápoj. Jo, tady sklenice plná vody je čistá a není problém do ní nalít vodu, ale ve chvíli, když je znečištěná, tak do ní nalije vodu, těžko. A proto znamená, že ta číše musí být čistá proto, aby mohla být znova naplňovaná. A to jsme my právě. Takže obraz číše se mi zdá jako správný, ale aby Bůh nás mohl naplnit, my mu to musíme umožnit, my to musíme chtít, otevřít se mu. A tak úplně na závěr k tomu bych přečetl ještě slovo s Filipským. To slovo se mně moc líbí, já jsem se ho tady zatrhl už před nějakou dobou. S Filipským z 3. kapitoly, 12. verš. A tam je krásné vyznání. Nemyslím, že bych již byl utílen nebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mne se zmocnil Kristus Ježíš. To slovo je krásný a vyjadřuje právě tu práci, ten doživotní běh. A v tomhle případě apoštol Pavle se Ježíš Kristus opravdu zmocnil, ale věřím tomu, že mnozí z nás jsme prožili zmocnění. Sice jiným způsobem, Bůh nás neoslepil na 3 dny, ale dal nám jinou lekci pro to, abychom ho našli. A věřím tomu, že to vyznání se mně moc líbí. A tak běžme a zmocněme se jeho, abychom ten běh doběhli až do konce. A tak bych to přál každému z vás, aby se zamyslel nad svým životem, aby vnímal to, co v něm je. Já se zamýšlím a někdy ta moje nádoba není moc čistá. A dělám všechno pro to, aby ta nádoba zase byla čistá, abych byl otevřen pro Boží slovo. A tak bych si přál, aby každý to tak cítil jako potřebu životní, jako je dýchání.